Přátelé, vítejte u neděle. Dnešní video vůbec být nemělo, čeká nás dneska večer komunitní call, nicméně máme za sebou poměrně krušný víkend. Hysterie, která se všude šíří kolem USDC, byla hodně silná. Navíc já jsem měl pocit, že vlastně nejvíc toho foodu jsme si mezi sebou sdíleli my. Pojďme se teď podívat na to, co se s USDC stalo a jaká by mohla být jeho nejbližší budoucnost, protože já si myslím, že to nebude zas tak horký. OK, na USDC jsme viděli nějaký depek, který byl prakticky způsobený dvouma věcma. Objevila se informace, že Circle, což je vydavatel USDC, má nějaké svoje prostředky v SVB, tedy v té krásné Silicon Valley bance, která to vypadá, že prostě je mrtvá. To byl první stupeň k tomu, abychom tady spustili nějaký neřízený pád toho stablecoinu. Druhá věc byla ta, že to prostě přišlo v pátek večer, to znamená ve chvíli, kdy mají zavřeno banky a vlastně ta cena USDC se odvíjela pouze na spotových trhách, na směnárnách a na decentralizovaných směnárnách, kde ta likvidita nebyla úplně velká, proto to sesunout o nějakých těch 20%, nebo kam se to podívalo nejvíc dolů, nebylo zas tak úplně těžký. Já chápu, že všichni měli před očima to USD, který prostě jako šlo na nulu. Tam to samozřejmě nebylo vůbec hezký a naprosto chápu, že se tady objevily naprosto stejné obavy. Nicméně pojďme se teď podívat na pár bodů, který nám snad naznačí, jakým směrem by se mělo USDC, jeho cena a všechno ostatní odvíjet, protože co si budeme, smrt USDC by minimálně v krátkodobém horizontu nebyla pro trh úplně ideální. Takže přátelé, Circle má u SVB pouze 8,2 nebo 8,3% těch prostředků z USDC. Někde jsem četl na Twitteru i 25%, což by samozřejmě byl problém. Nicméně je to 8,2%, což je asi 3,3 bilionu dolarů. Podle odborníků ve chvíli, kdy by mělo přijít vypořádání, tak SVB je v takové fázi, že minimálně nějakých 94 až 97% by měl Circle dostat zpátky. Takže ta reálná škoda, která by mohla být, by byla někde kolem 200 milionů dolarů, což by nebylo zas tak horký. To je první za mě jako pozitivní zpráva. A pozitivní zpráv máme mnohem víc. Další pozitivní zpráva je, že 75% prostředků Circlu leží někde na tříletý zámek, kde samozřejmě se to úročí a prakticky během pár měsíců nebo týdnů by i tahle ta ztráta byla nahnána zpátky na těch úrokách. Circlu navíc teď samozřejmě i hraje do karet to zvyšování sazeb, protože tam mají nějaký dluhopisy a prostě ty ztracený prachy, kdyby SVB vyplatila jenom část, tak si je Circle velmi rychle schopnej sám na sebe vydělat. No a třetí pozitivní věc, tak ta si myslím, že se snad ukáže v pondělí, protože jak jsem o tom mluvil na začátku, schodit stable šlo pouze díky spotovým obchodům na centralizovaných kryptoburzách a na decentralizovaných směnárnách. Nikde jinde ne, protože všechny banky mělo zavřeno. To znamená, že je přes víkend zavřený i ten redeem dolaru na USDC, takže dá se s největší pravděpodobností očekávat, vlastně i Binance to zastavila, protože prostě mají zavřeno ty banky, takže dá se počítat, že s pondělním otevřením bank se začnou dělat redeemy a začne se to srovnávat a já si myslím, že se velice brzo k té jedničce podíváme. Chápu, že to není vůbec jako pěkná situace. Teď tady samozřejmě si budou na nás všichni ukazovat. Přátelé, nezapomeňme ale na to, že teda USDC patří pod centralizovanou společnost, pod společnost, která podléhá naprosto všem státním regulacím, to je věc číslo 1. A věc číslo 2 je SVB je opět banka, která jako podléhá státním regulacím a není to tady o žádném pádu protokolu. Opět nám jako ten bordel v tom kryptu udělali centralizované orgány. Já chápu, že jestli jste měli 100-200 tisíc USDC, tak jako 20% dolů je prostě vošklivý schod. Já doufám, že jste to všichni ustáli, tím hlavně psychicky, protože opravdu si myslím, že USDC, že by mělo padnout, tak ta pravděpodobnost je silně malá. Je zase prostě vidět, že centralizované společnosti
tady prostě poserou, na co sáhnou. Takže přátelé, opatrně, nešiřme mezi sebou hysterii, opravdu šíří 25%, když je to 8, nevypadá to dobře, sami sobě si škodíme, sami sobě jako si ubližujeme, nemá to smysl, pojďme se na to podívat realisticky, jak to je, a já si myslím, že příští týden nám ukáže, jakým směrem by USDC mělo jít, ale za mě je daleko větší pravděpodobnost, že se vrátí zpátky k PEGu, než aby šla na nulu. Uslyšíme se večer v 8 na komunitním kolu na Discordu. Na všechny se na vás moc těším. Čau.